Dámy a pánové, hezké dopoledne. Opět se hlásíme z Martinic, kde probíhá sobotní program v rámci letošního mistrovství České republiky kategorií žen 25 družstev a jednotlivců. Máme za sebou sobotní první soutěž a to druhé kolo soutěže U25 soutěže, do které šlo 13 dvojice s nulou z prvního kola. Ovšem dnes tedy to druhé kolo tím zamíchalo poměrně výrazně, protože po druhém kole jsou bezchybné pouze 3 dvojice. Zbytek zapsal chybu a nebo třeba trestné body za čas. Jeskyní, která měla dva koně do druhého kola a přivezla pokaždé nějaký ten trestný bod, tak je má první, dává mu mikrofonu a to Linda Portychová. Lindo, hezké dopoledne. Hezké dopoledne. Dnes druhé kolo, jednou chyba a jednou jeden trestný bod. Tak pokaždé mě trošku potkalo neštěstí při cválení do poslední distance, jednou z toho vlastně byla chyba, kterou jsem popravdě nečekala. Myslela jsem, že normálně přejítnu přes kolmák a budu pokračovat na oxe, kde jsem spíš se bála, jakož Klisna má občas problém s oxerem. A v prvním případě, kdy jsem měla jeden za čas, tak to bylo kvůli tomu, že mi hřebec vyhazoval v průběhu parkouru, takže i když jsem vlastně zkracovala nájezdy, tak to nestačilo. Volba do třetí kola je tím pádem jasná. Tím pádem to bude Kopincboj. Bude kapa každopádně Kopincboj. Ztráta nebo handicap jednoho trestného bodu po dvou kolech. Jak velký handicap to je, když bezchybné jsou Mariana Michlíčková, Natálka Ulčová a Tereza Svobodová? Tak určitě velký, jelikož zrovna tyhle tři holky určitě udrží nervy a mají i kvalitní koně, tak si myslím, že to už asi nevyjde. Ovšem stačí jedna jediná chyba asi v čele. Stačí, ale může být i ode mě. Dobrá, každopádně díky za rozhovor, držíme palce do toho zítřejšího finálového třetího kola. Děkuju. Tolik Linda Portychová, no a teď trio bezchybných dám po dvou kolech mistrovské soutěže, takže první přichází Tereza Svobodová. Hezké dopoledne i tobě samozřejmě. Vám taky přeji hezké dopoledne. Po dvou kolech nula, dobrý pocit. Tak určitě, skvělý pocit. 13 bezchybných po prvním kole a teď tedy po tom druhém už pouze 3, ten dnešní parkour byl tedy výrazně obtížnější než ten včerejší. Taky mi to přišlo, že byl výrazně obtížnější, ale upřímně, i když jsme jenom tři čisté, tak to vlastně vůbec nic neznamená, protože se to určitě ještě hodně zamíchá. Linda Portychová, dnes trošku smolačka toho druhého kola, jednou chyba a jednou jeden trestný bod. Já si myslím, že to opravdu nic neznamená a ještě se jí můžeme všichni obávat. Jste tři dámy bez chyby, Natálka Ulčová, tvojí nejbližší soupeřkou a Mariana Michlíčková, takže kdo je tím největším soupeřem aktuálně po druhém kole? Tak já si myslím, že soupeř je tady asi úplně každý. V podstatě jde i hodně o to, aby člověk měl i trochu štěstí. A holkám to moc přeju a doufám, že si to zítra užijeme všichni. Já taky doufám, díky za rozhovor. Děkuji moc. Tolik Tereza Svobodová. Tuto chvíli přichází další dáma bezchybná po dvou kolech a to je Natálie Ulčová. Ještě rychlá úprava, jsou to dámy, je potřeba chviličku počkat samozřejmě. Mikrofon pro tebe. Dnešní jízda, dvakrát takové místo, kde to bylo opravdu o fouseček. Jo, bylo to náročný, jdeme se být hodně lidí, takže na jedničku se podíval na lidi, co tu stáli. Málo jsem cvala, takže na čtvrce přišla další kolize, ale naštěstí jsem mu před startem slíbila kopec meše a za meš on udělá všechno. Po dvou kolech nula, velmi dobrý pocit samozřejmě, dobrý stav pro před třetím kolem. Nicméně jste tři bez chyby, stupně vítězů jsou blízko, ovšem to třetí kolo si může ještě strašně moc zamíchat. To je samozřejmě pravda, já zkusím vydržet a budu mu nadále líbat kopítka, aby to se mnou zvládlo i v třetím kole. Nervozita, jak velký je to pro tebe téma? Docela velký, já bývám hodně nervózní, jsem hodně nepříjemná na lidi kolem sebe, proto se omlouvám, ale je to tak. Tak přejeme hodně štěstí do toho zítřejšího finálového třetího kola. Děkuju moc. Díky moc. To byla Natálie Ulčová, přichází třetí dáma, ta, která vlastně vede po dvou kolech mistrovské soutěže a to je Mariana Michlíčková. I tobě samozřejmě hezké dopoledne. Hezké dopoledne. 2-0 po dvou kolech, ideální stav, klid a pohoda v týmu. No, tak určitě, ale samozřejmě to nic neznamená, protože zítra je třetí kolo a tam se může všechno úplně změnit. Eduard Petrovič dnes hodně přitlačil, kde hlavně, v čem? Já si myslím, že byl hodně nastavený čas hlavně a celkově byl parkour technický. Kdybychom měli najít jedno, dvě obtížná místa v parkouru, která selektovala startovní pole dnes, jaká by to byla? Já si myslím, že distance 6, 7, 8, což byl oxer na 4 kolmák a potom 6 nebo 7 oxer, tak tam hodně lidí se to, ale jinak parkour byl příjemný.
Zítra tři dámy v sedle po dvou kolech s nulou, těsně za vámi Linda Portychová společně s vámi, nebo těsně za vámi Linda Portychová s jedním trestním bodem a František Strožínský, to také nemůžeme opomíjet, ten má také pouze jeden trestní bod. Handicap jednoho trestného bodu samozřejmě může být velmi významný. Na druhou stranu situace se rychle zamíchá jednou jedinou chybou a může být i Linda Portychová v čele průběžného pořadí. Je to tak? Přijde jedna malá chybka, která přijde hned a ti, co mají jeden trestní čas za čas, jsou v čele. Ty působíš v sedle velmi klidným dojmem, takovým hodně vyrovnaným. Co nervozita? Přichází postupně v rámci mistrovské soutěže po prvním, druhém a před třetím kolem? Tak zatím ne a uvidíme zítra, ale budu se snažit to odezít co nejlíp. Nová informace pro mě ze včerejšího podvečera. Údajně jsi se stala i trenérkou. Co je na tom pravdy? Ty jsi údajně trenérkou Marka Kluse od včerejška. No, vy jste mě tak nominoval, takže... Takže ano. Takže... Výborně. Díky za rozhovor, to mi úplně stačí. Každopádně hodně štěstí u zítřejšího třetího kola. No, děkuji moc. Díky moc. Tolik Mariana Michlíčková, máme za sebou tedy druhé kolo kategorie 25 za řádově 20 minut. Odstartuje druhé kolo žen, potom v jednu hodinu jednotlivci a ve tři druhé finálové kolo družstev. Mějte hezký den.